Ahoj. Tačko. No pozor, tvoje tričko nechceme. My chceme Lucinku vidět. Jak ty sněhy krásně, víš? A jak hezky sedí. No, ona se musí překlánět, aby dosáhla na hračičku. Jak se máš? Jestli má fajn. Jak se máš, Lucinko? Tačku. Jak se máš? Toníčku, pořád se mi tady pleteš. Píš z druhé strany. Cheese. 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 Či něco, co umíš. Ty jsi ale poslintaná tady pod tím krkem. Fuj. Otevřeš to, tak. Na to přijdeš víc, z které strany se to otvírá. No. Tak.